rozmělit. Takže to rozmělníme tu vlnu trošku, aby tam nebyly úplně takový ty cucky. Dáme do česačky a jakoby si to trošku přidržujeme, aby se natahovaly ty vlákna. A začneme česat. Dokud vlnu nemáme vyzkoušenou, tak tam spíš dávat míň, jak víc. Tak tady je vidět, že někde máme míň a víc té vlny, takže je pak dobrý si dát víc na střed, nebo naopak doprava, doleva vlnu. Teď jsem tam slovaně dala víc, aby bylo vidět, že to ta česačka utáhne. Ale zase to tak hezky nevyčešuje, ale nezlomí se třeba ty ozubený kola nebo nepraskne řemínek, který bývá třeba na jiných těch česačkách. Proto já ho tam nechtěla. Protože při větší zátěže se začne prosmíkovat anebo se přetrhne. Jo, sválně toho tam dávám víc, aby bylo vidět, že můžete zabrat, a i když vám tam dítě, nebo třeba hodně to dělají, když s vámi pak pracují mentálně postižený, tak ty mentálně postižení. Tak, teď si tady najdu políčko na stažení té vlny. Takhle lehkým škubnutím. Si tu vlnu rozpulím. Tak popojedu a pomaličku takhle natáčím. Mám sundaný rovno. Takhle vypadá po jednom přečesání. Takhle to vypadalo předtím. Je vidět, že tady to bylo i trošku zpostnatělý. A takhle to po jednom. Třeba na předení mi to stačí, ale na plstění bych si to ještě jednou až dvakrát projela tou česačkou. Zase
jenomže se to rozmělní a po kouskách bych česala dál. Takže.